Zdarec lidi, zdarec mrakerky a mrakeři, Mike Godwin je tady se Soňou. Páteční pravidelný vlog. Máme strašně moc objíždění dneska, úplně šílenou raketu, takže pro kousek zlata, ten je pro mě, Soňička už má prstýnek hotovej, já dostanu náušnicu a frčíme potom ještě na servis s autem, rozbitej zadek po nehodě. A vždycky na dálnici se pán rozhodl, že se nám koukne do kufru, co tam vezeme zajímavého. A frčíme ještě pro Potkany a už se chystáme na dovolenou. Já pro vás přetáčím videa, točím denně 2-3 videa, do toho ještě denně streamujeme, takže já už toho mám takhle, já už se těším, až vypadneme. To doslova do písmene. A měl jsem pro vás nachystaných hrozně moc témat a mám pro vás nachystaný víceméně kulový, mám úplně vykouřeno všechno z hlavy, totálně nevím a budu tak nějak opět jako vždycky pravidelně vařit z vody. Bez scénáře, bez utřídění, prostě jedno přes druhý, druhý za třetím a tak dále a tak dále. Takže parto. A je to, a je vyřešeno. A totálně fakt je. Já jsem měl nachystaných tolik témat, tyjo, o kterých budu mluvit, jak se rozkecám, jak půl hodiny na myšlenky bude málo, jak to zase bude hodinový díl a bla bla bla. Jo, a ještě vezeme balíčky, streamovací balíčky, patronský balíčky, takže v kufru je 17 balíčků, že jako docela šupec. A to půjdeme úplně na předposlední fázi tady za Lubošem na prodejnu a pošleme vám to, takže příští týden se můžete všichni těšit rozradostněně na svý překvápka. Tak a to je všechno, protože já fakt dál nevím. Lukáš Karotka nadhodil téma. YouTube dává teďkom naprostou většinu vape videí do sekce pouze pro dospělé. Tak je to a není to pravda. V případě, že si nehlídáš retoriku, nezajímáš se o to, nezamýšlíš se nad tím, je to pravda. V případě, že se nad tím zamýšlíš, proč to jde do té sekce pro dospělí, je ti to jasný. Proč do sekce pro dospělí nechceme vlastně, i když vaping je jenom pro dospělí. Jo, je potřeba nad tím trošku přemýšlet. YouTube je hyperkorektní, úplně bláznivá platforma, která prostě, na které se nesmí nic, nikde, nijak. Prostě bez debaty. Totálně bez debaty. Jo? Takže hold vám kde jakou blbost, opravdu. Jo, já jsem si dal babičce, s babičkou jsme si dali pusu, tyjo, v jednom vlogu a šup, strike za sexuální podtext, jo? A podobně, tak jsem jako, napsal jsem do názvu buchty, prostě buchta je sexuální podtext, nazdár a takovýhle, jo? Tam to lítalo ve velkým. Že člověk musí trošičku přemýšlet nad tím, co dělá, proč to dělá, jak to dělá, jak to má vypadat, jak to vypadat nemá. A teprve potom se rozčilovat nad tím, proč to YouTube dává do sekce pro dospělí. Do prčic, to jsem nechytil. No to je jedno. Já se zaparkuju tady zlato, jo, a ty šlapej. A ty skočíš do toho zlatnictví. Jo? Mm-hmm. Je to prostě jenom, hele, všecko je to jenom slovíčkaření v těch videích a všecko je to jenom o tom, že jo, jasně, mi pušu, já tady na to je počkám, ať neplatím ještě další parkovně a tak dále. Je to všechno prostě o slovičkaření v těch videích, o tom, co děláte, neděláte, jak to děláte, jak to ukazujete a jak moc se to YouTube robotovi a následně potom lidské kontrole nelíbí. Ho, to tak prostě je, udělal jsem si nějaký experiment, vyzkoušel jsem něco a musím nechat, že teď mi ani jedno video nespadlo do sekce pro dospělí. Proč tam ale nechceme, jako YouTubeři, jako vape YouTubeři,
do jednoho všichni, když vaping je pouze pro dospělí. Tam totiž největší problém je ten, že jakmile spadnete do sekce pro dospělí, YouTube vás víceméně vyhodí ze svého vyhledávání. To je první problém. Jo? Což je od nich pěkně nesportovní. Co si budeme? Jasně, oni nechtějí ty výsledky vyhledávání podsouvat nezletilým. Tady je video pro dospělí, víš? No ale dospělým, kteří mají ověřený věk, ty relevantní výsledky i ze sekce pro dospělí taky neukazuje. Takže je to taková jako trošku sviňárna. Proto nechceš do sekce pro dospělí. Další věc, vyloženě nutí a tlačí YouTube lidi, aby si ověřovali účty. Hele, kdysi dávno, my jsme to teď řešili na streamu, a kdo má podle YouTube studia, jaký audience nezletilých. Já mám 0,2% audience nezletilých. No a to si může nafejkovat, může si napsat, že je starší. Může? To je houby platný, protože se ho to zeptá potom na ověření věku, když se bude chtít podívat na nějaký takovýhle adult video. A musí ten věk nějak ověřit. U starých účtů, což děti dneska mít nebudou samozřejmě, u starých účtů prostě stačilo zakliknout ano, je mi více jak 18. U dnešních účtů musíš poslat sken občanky, což mě přijde víceméně jako nelegální, protože občanku po tobě může požadovat pouze policie, soud, hotovo, tečka. Nikdo jiný si občanku od tebe brát nesmí, ale dá se identifikovat jiným dokladem. Jo? Co se toho týká, prostě YouTube nutí lidi se identifikovat nějakým dokladem. Ideálně občanku, tak to mají přesně v TOSce. A na což teda ze zákona nemají nárok, ale dobře, protože v Amerech je něco jiného IDčko vaše a podobně než vaše občanka. Jo, tady v Česku. Jo, stahují se k americkému IDčku, personal ID, se stahují jiný zákony než tady v Česku k občanským průkazům. Zákon o občanských průkazech tady v Česku mluví jasně. Takže oni by to měli mít upravený právě v té češtině a měli by mít napsáno doklad, který je schopen identifikovat váš věk. Jo? Což ale zase na druhé straně by znamenalo, že si třeba kartu můžu půjčit od staršího bráchy. Kartičku ze zdravotní pojišťovny. Třeba. To je úplně fuk. Ale nutí lidi dělat krok, který se jim dělat nechce. Jo? YouTube prostě tlačí lidi do toho, aby udělali krok, který se jim dělat nechce, protože někam skenuješ svý doklady. Je sice pěkný, že na YouTube každý ví, jaký jsi měl ráno půp, a na Facebooku teda, že na Facebooku každý ví, jaký jsi měl ráno půp a čím si čistíš zuby, ale doklad pravda totožnosti už se ti jako úplně dávat nechce. Jo? Já se jako celkem nedivím. Jo, já se nedivím, mě se taky jako nechce kde komu dávat sken mojí občanky a říkat si, to je v pohodě, to je dobrá, solidní společnost, oni s tím neudělají žádný kravál. Jo, jako víme, jak důvěřuji, ale prověřuji blbost prostě. Nedávejte nikam, ideálně nedávejte sken svojí občanky. Jenom tam, kde je na to zákonej nárok. Jo? Co se týká potom toho, že spadneš do sekce pro dospělí, ten, kdo má potvrzenou identitu, jako třeba já mám na YouTube potvrzenou identitu, já nevidím rozdíl. Mě to pouze pod videem zobrazí, že video je ze sekce pouze pro dospělé, hotovo, tečka. Já tam prostě nevidím žádný rozdíl, jo? Ten, kdo to nemá potvrzený, tomu prostě naskočí takový divný okno, který mu napíše, že video je pouze pro dospělé, ať ověří, bla, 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 bla. Proto nechceš prostě do sekce pro dospělé spadnout. Vypadneš z vyhledávání a spousta lidí se na tvé video nepodívá, protože prostě se jim nechce ověřovat svoji identitu nebo se jim nechce dávat někam svoje doklady a podobně. Já si myslím, že ono to má celkem jako logické opodstatnění, jo. Proč nechtít do sekce 18+. Do sekce 18+, podle mě patří porno, nějaký tvrdý drogy a takovýhle, jasně, v pohodě. Hele, do sekce 18+, podle mě nepatří to, že ochutnávám nějakou vodičku, která neobsahuje žádný drogy, žádný navíkový latky, nic. Jo? Takže hyperkorektnost YouTube tady prostě dělá takový krapitek cirkus, ale... Hold, moderní doba.
moderní nová doba. Před nějakou dobou by tatínek svý děcko zliskal za to, že kouká na nepřístupné věci nebo na věci pro dospělý, nebo prostě kouká se třeba ve svých 13 letech na to, jak kouřit cigarety a podobně. Dneska se to všechno snaží za rodiče řešit tyhle ty platformy a různé zákony a podobně. A to je právě ten problém. Jo. Ty děti jsou izolovaný, odstřihnutý, rodiče nemají potřebu vychovávat, protože všechno za ně udělá okolí, jenomže to okolí to za ně udělá špatně. To okolí jim nevysvětlí, proč to tak je, to okolí jim nevysvětlí a ten zákon jim nevysvětlí tak nějak jako logicky, normálním myšlením, o co jde, proč o to jde a proč si na to má třeba ještě 3, 4, 5, 6 let počkat. Jo, tam prostě jenom zákaz, nazdar. A samozřejmě všichni víme, že zakázané ovoce nejvíc chutná, takže samozřejmě tyhle ty zákazy je potřeba nějakým způsobem zkoušet občurat, obejít a podobně. Já nevím, no, mně to přijde prostě... Jediný YouTube s tím má problémy. Kamkoliv jinam se, kam, kdekoliv jinde seš, kamkoliv jinam se podíváš, Vimeo, tyjo. Teďka ještě nahrávám na Odyssey a podobně, tam to prostě neřešej, jo. Máš kanál, jaký máš, jsi si za něj sám zodpovědnej, že pokud nemáš disclaimery, očekávej prostě peklo. Normálka, to je standard prostě. Jo, ale ne, YouTube to prostě musí řešit za vás, dopředu a preventivně. A nejhorší na tom je, třeba mě se strašně nelíbí, co se mně nelíbí v politice YouTube. Já celkem souhlasím s tím, hledej to do sekce 18+, dej tomu člověku možnost se odvolat a komunikuj s ním, jenomže oni s váma nekomunikují. Jo, oni prostě řeknou ne. Jeden jediný protest dál se s tebou nebaví. Zamítnu to, nazdar. Nemáš šanci dál nic udělat. To je prostě takový jako... To je přesně můj styl, jasně, to je... Mě teď jako napadla v hlavě taková rozumná námitka, to je přesně můj styl. Ale bohužel, bohu dík spíš, já nejsem velká společnost, která zachází s milionama a milionama lidí. Jo, já jsem malá společnost, malý jediný človíček, který se takhle snaží vyhnout canceru. Jo? No, takže tak. U mě jsou takovéhle reakce jenom fakt na něco extra, extra, extra stupidního. A i tak třeba, když člověk potom přidá, omluví se mi, nebo se baví nějak normálně, prostě cokoliv, tak jsem ochotný se s ním bavit. YouTube se s váma prostě bavit nebude. Takhle. A je to. Spousta youtuberů kvůli tomu končí. Jo? A spousta lidí nemá koule přejít na jiný server. Jo, kdyby přešli ti největší youtubeři jako PewDiePie a podobně, tak YouTube je prostě takhle ze dne na den namydlenej, protože lidi potáhnou za něma. Bohužel, zatím se takhle YouTube drží. I když YouTube vlastně nejvíc podělal PewDiePie, PewDiePie si to trošku podělal sám, ale YouTube na základě toho, jak moc si to PewDiePie sám podělal, začal dělat strašně represivní akce. Ale PewDiePie je tam dál, neřeší prostě... Jo, nebo možná řeší, ale tak nějak jako sekundárně, bez nějakého většího dopadu právě pro takovouhle platformu. Což je ale škoda, jo, řekněme si to na rovinu. Teď třeba takovýhle kluk by měl potenciál a jméno a fejmy pro to udělat svůj vlastní videoserver. Jo, no jo. No a on totiž taky přichází zákon, že... Provozovatel serveru zodpovídá za to, co je na serveru. A jestliže vy jste provozovatelem velké služby pro spoustu lidí, tak zodpovídáte za všechno, co tam ta spousta lidí nahraje. Teď to bude Facebook, YouTube, to všechno budou takový korekce. To všechno bude takový cenzurování, takový mazání, až to hezký není. Jako já doufám, že projdou obráceně v Evropě a v Česku zákony o internetové cenzuře, a že prostě to nebude až tak jednoduchý, aby se mazalo kde co napovel. Jo? Jako prostě něco jako čeští elfové, nebo jak se ta skupina jmenuje. To je parta blbečků, která se rozhodla, že bude dohlížet na kvalitu obsahu internetu. Prostě jako jenom tak si řekli, jo, hele, my tady budeme prostě řešit, nahlašovat, bonzovat a nesouhlasit. A teď jako
kdo řekne, na co má někdo nárok nebo nemá nárok, co se názoru týká, názoru toho si svobodně napsat, co chci. Jo? Třeba včera jsme to řešili i na streamu. Já chci dělat slovanskou tématiku a součástí slovanské tématiky na módy, na svý módy. A součástí slovanské tématiky je třeba kolovrat. Ale pro spoustu lidí je kolovrat kontroverzní a teď se tam to mě začalo pár lidí hustit, jakože tak a tak a to bych neměl. Říkám, mě je to úplně jedno. Já jsem umělec, já si nějak něco stvárním. Kolovrat je symbol slunce, jo, a zbytek je mi úplně fuk, co si kdo o tom myslí, jo. Já mám mít právo vyjádřit svůj názor bez toho, že by mě někdo omezoval. Samozřejmě všichni kolem mě mají právo mě absolutně ignorovat, mají právo prostě bodat na to, co říkám, jo, a nesouhlasit se mnou a mají právo se i projevit nesouhlasně. Ale druhá věc, jako jestli se máme chodit nahlašovat a udávat, a hele, to bylo za protektorátu, to některým šlo velmi dobře, ale já si myslím, že k souznění, k nějaké socializaci prostě tady tohleto udávání nepatří. Já jsem to viděl teď třeba i s tím covidem. On nemá roušku, on šel vyhodit smetí bez roušky a už na něho volají policajty, tyjo. To nejsou lidi, to jsou hyeny a podle mě každý, kdo udává, zaslouží si být prostě vystřelený z té komunity. Každý, kdo udává, nemá dělat nic v jakékoliv jiné komunitě, v jakékoliv svobodné komunitě, než v komunitě udavačů. Udávání je prostě... To není člověk, to je horší než pes, to je horší než prase, to je horší než nějaký odpad. Jo, přesně. Udavači jsou odpad nejhrubšího zrna. Udavači, donašeči, bonzáci. Je jasný, mě zase někdo bude kontrolovat teďka, takže když uvidím vraždu, tak to nemám říkat nikde. Ne, do boha, vražda je totálně v rozporu s jakýmikoliv etickými, etnickými, s jakýmikoliv prostě pravidly. Jo. To je snad něco jiného. Tady se bavíme o tom, že někdo řekne svůj názor, mně se ten názor nelíbí a já ho jdu proto udat. Tady se nebavíme o páchání těžkých přestupků. Jo, jestliže někdo bude propagovat nacismus jako otevřeně prostě bude ten člověk propagovat nacismus, to si myslím, že není udání. Obráceně udání podle mě je, jestliže já řeknu, udělám kolovrat, třeba někam si nakreslím kolovrat jako svý umělecký dílo, stvárním si ho a někdo mě bude udat, že jsem nácek. To je. Přitom je to tematika celá spojená se staroslovanskými pohanskými božství a tak dále, ale někdo mě půjde udat, že jsem nácek. A že on to o mě ví, protože tak aj vypadám, protože mám holou hlavu. Prostě to je jasný, on je nácek, zavřete ho. To je prostě level odpad. Level totální dno, level hyena hadre a podobně. Jo? A já si myslím, že kdyby se víc lidi starali o své myšlenky, o své nápady, o své pochody, o své zájmy, o své názory a tak moc nehrotili, co je u těch ostatních, tak to bude taky vypadat trošičku jinak. Jo? OK, Soňa jde. Se musím pochlubit, ty jo. Wow. Děkuji. Je super, ty jo, je to hrozně vidět úplně to svítí. No, my jsme pokecali na téma právě jakože cenzura a mazání a bla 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 bla. Žestěvé nástroje. No. A co bude teďkom vlastně, jak to bude? Hele, já mám naprosto většinu videí natočených. Co se týká vapingu. Ještě chci natočit aspoň jedno video na Gear Vlog. Mám tam nějaký videa v zásobě a tak dále. Stejně si s sebou beru tablet. A stejně pro vás budu zpracovávat myšlenky, protože odjíždíme vlastně ve čtvrtek. Vracíme se v... Pátek. V pátek. Takže v Řecku pro vás hodím myšlenky jakože z letadla, tyjo, víš, ne? A takový to prvotní rozkoukání a podobně.
a zase se budou z videa zveřejňovat automaticky, takže se nemusíte vůbec bát, že přijde to o nějaký obsah. On se tak roztahuje s tou fábkou, že já prostě nemám koule tam projet, tyjo. O nic nepřijete samozřejmě po celou dobu dovolené, co já budu pryč, tak prostě videa budou a jsou nachystaný. A budete mít Jajdo, který mě hodně baví, budete mít PRSE kit, tam nepůjde ani tak o recenzi, jako o porovnání oproti předchozímu Atomizer u Requiemu a o porovnání s Pulse 2, co se týká módu. Jo, já už sice Pulse 2 nemám, protože ho ode mě dostal Drobec, ale ne Drobec, který ho vyznáte, takový to pohráblo, malý, ale hodně velký borec. Děj zo Slovenska, moje gouce. ale jako vím, kde byly jaký chyby, takže se na to spolu podíváme, probereme to samozřejmě funkčně. Si myslím, že to bude víceméně to samý, možná s nějakým updateovaným firmwarem nebo s něčím, takže tam nebude potřeba úplně hrotit takový ten každý rozdíl, jo, a úplně full recenzi. Každý rozdíl bude potřeba hrotit, co to melu, nebude potřeba hrotit full recenzi na funkce a všecko, protože vám pod to hodím odkaz z recenzí právě na Pulse 2 a na Requiem. No a pak se vrátíme a vlastně za měsíc frčíme do Rumunska. Takže držte palce, protože nechceme do izolace, nechceme zůstat doma, nechceme být pozitivní, my chceme být prostě negativní. To já jsem negativní velmi často, ale tentokrát chci být opravdu čistě negativní. A vyblbneme se. A jde to bez očkování. Teda doufám, že to půjde, ale jde to bez očkování, bez šaškování, bez píčovin. Jo? Takže tak. Stačí nebejt úplnej ichtyl. A prostě všecko stejně, my jsme se na to dívali, a kdyby jsme byli očkovaní, nás to vyjde na stejno. Až možná na tu izolaci po návratu, tam je jediný rozdíl. Jinak oni to třeba Řeci jako úplně neřeší, oni z toho covidu mají mnohem větší strach, takže i když jsi očkovaný, tak oni jsou schopni tě zastavit na letiště a vrátit domů. Že řeknou prostě, hele, tohle není pravý. Ve finále ta izolace jakoby minimálně 5 dní a když se to dobře spočítáš, spojíš to s víkendem, tak tam máš vlastně 2 dny izolaci. No, nebo 3 dny izolaci. No, vlastně v podstatě 2 dny, protože se počítá i den, kdy jako přiletíš, takže... No, jasně. Že v podstatě, pokud člověk není šašek, tak si prostě jenom o 2 dny protáhne dovolenou ještě. No, uvidíme. Počítám stejně, oni se toho sice Řeci bojej, a na druhé straně, jak jsme to viděli minule, tu organizaci, tak hele, budeme na malým řeckým ostrovku. Já bych si jako úplně nedělal iluze, že budou tak hrozně poctiví a tak jako čupr trupr, že z toho budeme v pasti. Jo. A do Rumunska, tak to už se vůbec jako nebojím. Tak Rumuni vlastně nechcou vůbec nic, no. Rumuni to mají úplně na háku. V Rumunsku je krásně vidět, že něco jako covid prostě neexistuje. Co po ní čumíš? Jsi to jaký má boty. No to víš, že jo. Má takový háčkovaný. Tady jde taková vychrtlá celkem, ale jako měla pěknou postavu, tyjo, ne že ne, ale byla taková jako až moc vychrtlá, bych řekl. A Soňa, mám natočený, to vidím, jak po ní čumíš, tyjo, hladově. Ha, prdeli, tyjo, toto není normální. Ale my jsme si řekli, jako, ale víš co, to je taky věc, kterou jsme řešili, třeba někteří se kvůli tomu rozčilují, asi z toho dělám srandu. Čumět můžeš, čuměním nešáháš. Jo. Že jo. Nebo ne? Už taky ne? Ale tak ale když čumíš zotevřenou hubou a slintáš ještě u toho, tak jako... To je okej, ty. Ty na fotku prostě. To bych se jako úplně nebál. Aha. No. Takže uvidíme, jak nám všecko vyjde. Hlavně držte palce.
A když budete hodně držet palce, tak samozřejmě žádná tvorba vás nemine a nebudete mít žádný prodlení v recenzích a ve vlogách a podobně. A navíc ještě budete mít opět jako vždy exkluzivní záběry z naší dovči. My se tam zas nudit nebudeme, my budeme prostě chodit. My si bereme i Nordic Walking Hole. Sonička řekla, že jo. Sonička totiž chce prostě, tam na tom ostrově nic není, jo, jako fakt, tam jsou prostě pláže, je tam několik kostelů a to je všechno. Takže prostě budeme chodit. Budeme se buď to opíkat na pláži, anebo budeme chodit. Takže přijdeme opálení s totálně brutálně našlapanýma stehnama, nohama, tyjo. Budeme profi chodci. Budeme hraničáři, tyjo. No ne, tak jako těším se, že vypadneme a že zase bude jako chvilečku takový relax, vegáč. A vzhledem k tomu, že mi Sonča říkala, že se chce opíkat, tak se toho trošku bojím. A tak ona se může opíkat a já můžu někde furt chodit, ne? Čo? Ne. Proto jsem to spletl tu Toyotu s Hondou, protože to, Honda je CRV a Toyota je CHR. No tak jako, co to je taky level, tyjo, vyznej se v tom potom. Šup, dej mi ten papírek. Moment, prosím, no tak. Nakoupený a frčíme dál. A frčíme dál znamená ještě prokrmivo pro hady a pak už domů a večer se uvidíme asi na streamu. My ještě chceme jít na procházku, takže to budeme muset nějak jako rozumně zkombinovat. Uvidíme. Je bolej nohy za tady tenhle ten týden cvičení a Soňa chce jít na procházku, tyjo. To je prostě, yes, to chceš. Ale tak co by ne, co nás nezabije, to nás posilní. Jen tak mezi řečí s tím, co nás nezabije, to nás posilní. A řešili jsme expiraci likvidu. A zajímalo by mě, dejte mi do komentářů, kdo z vás, jak se drží v rámci expirace. Jo, protože někdo na to strašně kouká a prostě to hrotí do posledního kousíčku, do posledního dne, kdy to jde a pak prostě vylít a někdo to má úplně na háku. Já vždycky říkám podle toho, jak to skladuješ, jo, protože hele, na slunku skladovaný likvid je prostě na vyhození po 2 měsících. V temnu, v chladnu skladovaný likvid. Ještě se mě nestalo, že by se mě vyloženě jako nějakej zkazil, jako vyloženě fakt zkazil. Báze taky ideálně skladovat, v temnu, v chladnu. Nemusí se v ledničce, taky mě někdo si psal, Majku, co je pravda na tom, že báze se musí skladovat v ledničce? A já říkám, boha, kdo ti to řekl? To mi nechtěl říct. Pak mi to řekl, nemusí. Báze v ledničce skladovat nemusíte. Jo, ani boostry, nic. Ideálně je tak špajska, temno, chladno. Že by se z toho mělo dělat nějaký rodeo. A hrotit to úplně do extrému není potřeba. Jo. Prostě v pohodě s rozumem. Víme jak. Že jo. Na druhé straně já mám pocit, že čím víc se snažím držet likvidy v nějaké rozumné míře, tím víc mi stmavnou a kde co, a máme likvidy hozený přímo prostě jenom na poličce a ty občas praží slunko, prostě podle toho, jak to jde, že? A ty jsou, jak kdybych je namíchal včera, tyjo. Nechápeš to, holčička prostě ukrájá cesty a rodiče to absolutně neřeší, tyjo. Já už jsem ho tam jenom viděl, jak mě tam hupsne. Jo, taky no. Jak jedu těch pár kilometrů v hodině, tyhle, jak mě pod to auto skočí.
A teďka jsme dojeli sérii, mých nejoblíbenějších high-endových atomizérů. Pak se pustíme do série mých nejoblíbenějších obyčejných atomizérů, takový ty jako prostě must have, must vape a podobně. A pak se pustíme v tom samém gardu ještě do módu. Jo. A tam bude hrozná legra, protože módy. Módy normální, módy skvonkovací. Taky dostávám v poslední době strašně často dotaz. Majku, nějaký mod na MTL. Mod s MTL nebo s DL nemá nic společného. Jo? Musím mu jít nastavit výkon. Pokud mu nejde nastavit výkon, musím si já dát správnou spirálu. Ale mod samotný není na DL nebo na MTL. Mod je mod. Atomizer je na DL, na MTL nebo na obojí, potom podle buildu. A já ještě uvidím, jak to proházím, protože aby jsme tam nepřicházeli o nějaký důležitý recenze a tak dále, abych prostě nezapráskával kapacitu recenzí tady těmahle vlogama, tak to možná dočasně hodím místo Vape encyklopedii. Já sice mám teďka ještě další dvě encyklopedie do Foroty nahraný, ale na druhé straně víme jak. To budeme na dovolené, pak se vrátíme, pak můžeme dát prostě pidi pauzu s web encyklopediema. Nic se nestane, že jo? To jako neuteče vyloženě, to nezmizí. To nezdrhne ty témata. Ty už jenom dochází, jo. Takže potřeba, aby přibyli, aby přišla nějaká inspirace. A ještě zpátky těm likvidům. A strašně, v poslední době strašně moc zjišťuju, že likvidy, které chutnají fantasticky hned po namíchání, tak jim jako úplně to zrání neprospívá. A v obráceně prostě jsou likvidy, které prostě po namíchání máš takový nějaký divný, takový nějaký a necháš je ležet 10 dní, 14 dní a pecka. Mimochodem na dobrý míchání by to chtělo třeba vibrační destičku. Viděl jsem ve skupině hodně centrifug a takovýchhle blbostí, ale chtělo by to vibrační destičku. Tak jak je namíchání barev třeba, ale něco menšího v modelářském měřítku. To by teprve bylo, tyjo. Liquid, to jsou zrací procesy, kdy prostě za nějaké malinko vyšší teploty, než je pokojová, ale ne za nějaké extrémy. To znamená, pokojová teplota je 24 stupňů, tak v 28 stupních to necháš hodinu vibrovat na vibrační desce a máš ten liquid tak promíchaný, tak propojený, jako kdyby to měsíc zrálo a spolíhalo se to jenom na brownu v pohyb. Jo. To je pak teprve něco. Tyjo. Vibrační destičku. Jak si vyrobím vibrační destičku? To je strašně jednoduchý návod. Já si přemýšlela, kde to koupím. Kde bys to kupovala? Žena ženských to má doma. Vezmu prkínko z kuchyně, nálepím pod to vibrátor, dám tomu nožičky a jdu do prdele. Co jako? Co jiného bys čekala za vědu v tom? Dokonce i někteří chlapi to mají doma, jen tak mezi řečí. No, jim zda není vtipný. Ale tak každému, co ho baví, ne? Musím pak napsat Lukášovi. humor, no. No, OK, takže a my se rozloučíme, já si myslím, že to video už je docela dost dlouhý a kecám fakt jako o spoustě blbostí a určitě, hej, v tu chvilku přesně ty zastavím natáčení, se mě v hlavě vyloupne, hej, já jsem chtěl mluvit ještě o tomhle a o tamtom a to já si to musím vždycky psát aspoň jako záchytný body někam, tyjo, o čem chci mluvit. Každopádně lidi, dejte nám do komentářů, co vás napadne, podněty, nápady, připomínky a samozřejmě pokud se vám video líbilo, pokud vás pobavilo, odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovsky moc rád. A tím se s váma loučíme. Užijte si pěkné ráno. Pěkné poledne. A pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užijte si život.
Rozmazlujte se. Nekuste klasické cigarety. Buďte zdraví. A buďte v pohodě. Zatím čau.